Vesnice roku 2017 v Ústeckém kraji obec Libochovany slaví 800 let a vy můžete být u toho. Velkolepá oslava s bohatým programem bude probíhat v sobotu 19. května od 13 hodin až do pozdního večera. V centru obce bude připraveno historické tržiště a živá hudba. Chybět nebudou zajímavé historické přednášky, ukázka obecních kronik ani program pro děti. My jsme se rozhodli, že 800 let obce Libochovany oslavíme v květnu, 19. května, v sobotu. Chtěli bychom tyto oslavy soustředit do centra obce tady na Náves. Máme připravený program kulturní pro děti, pro dospělé. Začneme mší svatou, budeme světit nový krásný prapor a znak obce. O děti bude postaráno, bude tady skákací hrad, bude tady rodeobík, budou se tady hrát pohádky, budou se tady v mezičasech při vystoupení pořádat soutěže pro děti, takže ten program pro děti bude obstaraný a myslím si, že si všichni přijdou na svý, jak dospělí, tak i jako malí. V kostele budou probíhat koncerty, na obecním úřadě budou zpřístupněny historické kroniky, dokumentace, všechny takové ty důležité dokumenty, které máme k dispozici. Pak tady i proběhne beseda na téma archeologického výzkumu Tříkřížového vrchu a hrádku v Libochovanech, která se zabývá tou prehistorií ještě obce, ještě starší než ze středověku. Takže si myslím, že máme co nabídnout. V průběhu odpoledne zaspívá například Žalhostický vinohrádek a děti z místní mateřské školy. Večerem bude hudebně provázet kapela Smoky Revival a Viva Song Víti Vávry. V průběhu dne si můžete užít také vyhlídkovou plavbu lodí Marie nebo si Libochovany vychutnat z ptačí perspektivy a zúčastnit se vyhlídkového letu vrtulníkem. Já bych ráda pozvala na tyto oslavy nejenom naše občany, ale i rodáky, bývalé obyvatele, všechny kamarády, známé, všechny, kteří do obce rádi jezdí, kteří nám fandí. Přijeďte v sobotu 19. května oslavit s námi významné výročí obce. Těšíme se na vás. Podrobný program oslav najdete na www.libochovany.cz.